začal. Tak počkej, vydrž, už jdu. Už běžím, ahoj. No ahoj! No čauky. Ahoj! Blázinku! Ahoj! No čau, klídek. No jo, čauky, nech tkaníčku. Co jsi tak poblázněná, vole? Ona tady štěká už půl hodiny třeba. Ne. Klid, pomoc. Děláme tady spirálky. No co je? No co pak je? No co je? Já ti nemůžu pustit ven, teď tam leje jak z konové. Nemůžeš jít ven teďka. Pojď sem. Dej. Co to máš, vole? Kostičku. Je úplně obrovská, už podívejte na ní, to je šílený. To, ne, nebudem štěkat. Ticho. No, je to blázínek. Takže já se s ní tady ještě trošku poňuchňám a vyrážím do té nemocnice. Nakonec vyrážím asi o reálně třeba 3 hodiny dřív, protože si jim uvolnila nějaká operace, takže můžu jít na tu prohlídku hezky takhle brzo. No co bubláš? Je. Co je? Ruff. Ne, lež tam. Už má hroznou sílu. Ne, pomoc. Ani nějak krok mi nedá pokoj, ale. Teda to asi to nejhorší. A nebo nejlepší, nevím. Ale prostě... Pomoc. No, dobrý, přetáhla jsi mě, super. Tak, klid. Klid, vole, mě už je špatně. Mě už se motá hlava. To brč si, jak chceš, asi umej zuby. Já musím jít, ale tohle mi nemůžeš dělat takhle. Nemůžeš na mě takhle koukat. Ne, tak papa. Ach jo, bije mi to srdce. Ale musím utíkat, dámy a pánové. Jedu na prohlídku. No ahoj. Ahoj, blázinku. Ahoj. Čauky. No je to šílenec, je to blázen. Co bude teď? Ne. Klid. Jsi už moc obrovská na tohle. Au. Klídek, já si chci v klidu mazlit. Nekoukej mi na oběd. No. A jen v pohodě. Jo, jen v pohodě. No jo, je to mazel. Je furt hyperaktivní, ale tak hej. Já furt zapomínám na to, že ona je už sice obrovská, ale ona je furt štěňátko, víš co, dítě je kolik? 7-8 měsíců. No, víš. No kolik je vlastně? Ona je narozená 18. srpna, takže říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, duben. Počkej, to nevychází. Září, říjen, listopad, prosinec, leden, únor, březen, duben. 8 měsíců ti je, 8 měsíců, no jo. Blázen. Ne, ticho. Nedělej bordel. Ne. A teď jdeš kam? Dobře, jdeš si hrát s kostičkou. No co? No, ahoj. No, nebudu, pojď sem, ne, nebudem se honit s kostičkou. Pojď sem, sem pojď, no, dropni to, tak, pojď sem, ne, tady máš hračky, kuky, tady máš tolik hraček. A třeba petlahev chceš? Chceš petlahev? Tak dáme petlahev, no. Musím samozřejmě odnedat všechno, co by mohla zežrat.
Teď už bych jí to jako teoreticky mohl dát, ale já vždycky schýzuju z tohohle, z toho blbečka tady. Tak, teď jí to můžu dát, ona je strašně ujetá na pedlahve. Koukej na to, jak už to chce, jak už to chce. No, chceš to? Já už utíká. A už zdrhá. Ne, nebudem se honit. Tyve, no extrémně splihlou hlavu mám. Mám extrémně splihlý vlasy, protože já poněvadž venku pršelo, jak jsem měl kapucu. Jinak teda, jak můžete vidět, tak samozřejmě už jsem zpátky z nemocnice. Bylo to... Počkej. Já se chci povídat s lidma, takže tu flašku ti na chvilku takhle vezmu. A hned si budeš zase moc hrát. Co se prohlídky týče, tak prohlídka proběhla rychle, všechno v klidu. Jo, je to úplně stejný jako před půl rokem, s tím, že zase jednou jsem objednaný na ultrazvuk. Ty počkej! Klid? Já chápu, že ještě ne, ale prosím vás, viděli jste někdy zlatýho retrievera? Takhle hyperaktivní, jo? Ne! Nebudeš těkat. Ne. Ticho. Čekej. No, takže za půl roku jdu zase na ultrazvuk, což je naprosto v klidu. Někdy v říjnu se tam mám stavit. Uvidíme, očekujeme to. Já si jdu tady pohřát obídek. Ještě další zbytky toho mexického jídla. Jo, vůbec jsme toho neměli objednávat tolik. Měli jsme velký oči. Pojď, hopinky. Tak, koupíte, ty vole, furt skáče, blázen. Takže... On je úplně hovnej. No jo, máš lamu. Ježišmarja. No jo, tak hraj si. Takže já si jdu ohřát ten oběd, půjdu se zbalit. Chtěl jsem teda ještě natočit poštu, kterou jsem vůbec nestihl. Takže... No jo, mimino. Původně jsem měl jet nějak třeba ve 4, ale tím, že... Ježišmarja. Ale tím, že se mě to takhle přesunulo, protože já jsem původně měl na tu prohlídku jít ve 2, ale jak jsem říkal ráno, tak se to posunulo takhle hezky. Tak au! Mě bouchla vole lamou o nohu. Ježišmarja. Ty jsi fakt absolutní... Maniak. No dobrý, klid. Takže pojedu teďka domů třeba za hoďku a půl mi to jede, což je krása. Ale je mi strašně blbě, protože jsem nejedl, takže se jdu najíst, jdu se zbalit a jedeme. Krásně lije.